Drama kolem Náhorního Karabachu pokračuje. Už téměř pětina ze 120 tisíc etnických Arménů opustila horskou enklávu. Spouštěčem byla vojenská operace sousedního Azerbajdžánu, který chce získat region poprvé od rozpadu Sovětského svazu pod svou kontrolu. Oba národy rozděluje nejen náboženství, ale i pohnutá historie. Silnice z Náhorního Karabachu do Arménie, ucpaná v jednom směru, pryč z horské enklávy, nad níž Arméni ztrácejí kontrolu. Já přežil 4. válku a můj muž tehdy padl. Jemu bylo 30 let, 94. Вот наша поганая жизнь. Lidé prchají narychlo jen s tím, co poberou. Někteří mluví o násilí na civilistech. Azerbajdžán přitom tvrdí, že cílil jen na ozbrojené síly. Já už nikdy nevěřím. Nikdy už nikdy. Pagivších daže nerozřešali, jak se vyvezli. K chaosu evakuací přispěl výbuch skladu paliva u centra enklávy Stepanakertu. Po mnoha měsíční blokádě ze strany Baku je pohonných hmot málo a lidé se obávají, že nebudou moci odjet. Přetížené nemocnice se po explozi musely postarat o stovky raněných. Vláda tady v Baku dává najevo, že jí kromě získání úplné kontroly nad Náhorním Karabachem jde ještě o jednu klíčovou věc. Pozemní koridor přes arménské území u hranic s Íránem, který by spojil Azerbajdžán s jeho exklávou Nachičevan a dále s Tureckem. Prezident Alijev se dal slyšet, že koridor bude otevřen, ať už s tím Jerevan bude souhlasit nebo ne. Prezidenti Azerbajdžánu a Turecka o plánech Baku mluvili během pondělní schůzky právě v Nachičevanu. Autoritářský lídr Alijev slíbil, že zaručí bezpečí Arménů. Onların təhlükəsizliyi, güvənliyi, hüquqları Azərbaycan dövləti tərəfindən təmin ediləcəkdir. Horská silnice je plná lidí, kteří těmto slovům nevěří. Arméni a Azerové za sebou mají dekády konfliktu. Podle všeho i tentokrát vítězství jedněch vyústí v exodus druhých. Z Baku a Istanbulu Václav Černohorský, Česká televize. A teď už je se mnou ve studiu Michal Zelba, programový koordinátor Člověka v tísni pro Arménii. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Podívejme se tedy zblízka na tu uprchlickou vlnu. Kdo všechno prchá, co ti to lidé potřebují, co pro ně Člověk v tísni může udělat? Tak podle posledních informací, které mám od kolegů, kteří působí přímo na místě, tak se eviduje okolo 20 tisíc uprchlíků z Náhorního Karabachu. V tuto chvíli ta čísla mohou být mnohem větší. Jedná se především o rodiny s dětmi, seniory, jsou to lidé s chronickým onemocněním a postižením, nebo alespoň ti, kteří vlastně nemají nějaké problémy s mobilitou. V rámci našich aktivit se snažíme pomoct celé škále těchto uprchlíků a co se týče konkrétních aktivit, které v současnosti organizujeme, jedná se především o okamžitou potravinovou pomoc v podobě hotových jídel, distribuujeme hygienické pomůcky, invalidní vozíky, zároveň v koordinaci s místními organizacemi organizujeme aktivity psychosociálního charakteru, což je v současném kontextu důležité. A co se týče nějakých dlouhodobých plánů, tak plánujeme spustit operaci zaměřenou na distribuci víceúčelové finanční pomoci. V tuto chvíli asi takto. Přicházejí ti lidé traumatizovaní? Přicházejí kvůli obavám, nebo se jim na místě v Náhorním Karabachu děje bezpráví nebo násilí? Máte takové informace od lidí, kteří přicházejí? Já si myslím, že by možná pro uvedení do kontextu bylo důležité zmínit, že vlastně posledních 9 měsíců, zhruba od poloviny prosince, Arméni v Náhorním Karabachu žili pod totální blokádou azerbajdžánských autorit, což samozřejmě způsobilo psychickou deprivaci, nedostatek jídla, hygienických pomůcek a vlastně ten konflikt 19. září, který započal, tak samozřejmě jenom umocnil to, co se těmto lidem bude dít a samozřejmě tam panují obavy, jaký bude jejich osud. Já bych se rád opustil od nějakých spekulací, co je k tomu motivuje, nicméně není tam důvěra v to, že ty azerbajdžánské autority, které převzaly kontrolu s místními, naloží tak, jak indikují, nicméně to bych si netroufl komentovat.
Ano, ty vztahy komunit, jak jsem to sama zažila na místě, jsou dlouhodobě extrémně napjaté. Kde je tedy situace nejhorší? V Arménii, kde se hromadí příchozí uprchlíci, anebo v samotném Náhorním Karabachu už kvůli té zmíněné dlouhotrvající blokádě? Řekl bych, že nejhorší situace v tuto chvíli, kromě Náhorního Karabachu, je v příhraničních oblastech provincie Siunik, kde Člověk v tísni dlouhodobě působí, kde máme přítomnost a kde máme vlastní kancelář s místními zaměstnanci. A tam je vlastně ta situace úplně nejhorší, protože je to vlastně jediné pojítko mezi Karabachem a Arménií a vlastně soustředí se tam velké fronty, lidé tam čekají na registraci pro to, aby mohli vstoupit dále do Arménie. Takže ta situace je v tuto chvíli nejhorší tam. Očekává se, že lidé budou dál přesunuti, ono už se tak děje, že budou dále přesunuti do dalších komunit, do dalších provincií, ale v tuto chvíli ty nejtíživější potřeby jsou právě tam, na jihu Arménie. Další katastrofou v řadě je ta zmíněná exploze na čerpací stanici u Stěpana Kertu, po které zůstaly desítky mrtvých, stovky zraněných. Zareagovalo už mezinárodní společenství na arménské prosby o podporu, protože pochopila jsem, že tamní zdravotnictví je omezené ve zdrojích i po lidské stránce a vlastně to velice těžko zvládá. Takhle tu zprávu jsme samozřejmě také zaznamenali. Podle BBC tam bylo nějakých 125 obětí na životech a stovky raněných. Nicméně jako v Člověk v tísni nemáme mandát působit přímo v Karabachu, takže bych pravděpodobně se zdržel komentáře, jelikož mám vlastně informace pouze ty, které jsou dostupné z mainstreamových médií. Znamená to, že jako organizace v Arménii působíte, ale do Karabachu je vám přístup odepřen? Náhorní Karabach je podle mezinárodního práva součástí Azerbajdžánu a z toho důvodu Člověk v tísni nemá mandát v Karabachu působit. Jak jsem již avizoval, působíme v příhraničních oblastech Arménie, takže všechny naše aktivity jsou soustředěny právě tam. Zmiňovali jsme tu animozitu Arménů a Azerů, kterou vy sám jste na místě také mohl sledovat. Lze si podle vás představit do budoucna nějaký druh soužití nebo co očekáváte, že se vlastně s Náhorním Karabachem po etnické stránce stane? V současnosti bych se netroufal hodnotit tu situaci. Samozřejmě ty vztahy jsou dlouhodobě komplikované. Já si myslím, že je to hlavně živené nějakou, řekněme, je to živené politiky, tahle ta nenávist, a já bych hlavně přál, aby se v nějaké dohledné době podařilo dosáhnout nějakého kompromisu a zároveň, jestli bych tímto mohl vyzvat diváky České televize, aby přispěli na sbírku Člověka v tísni, kterou jsme před pár hodinami otevřeli, jelikož nám to umožní implementovat aktivity hned podle aktuálních potřeb. A tímto bych chtěl i poděkovat těm, kteří se rozhodnou nás podpořit. A my s vámi. S námi byl Michal Zelba. Děkujeme a hezký večer. Moc děkuji za pozvání.